Mé motto zní, kdo chce, hledá způsoby, kdo nechce, hledá důvody. Jednoduchý. Co si já pod tímto motem představím, je z mé osobní zkušenosti to, že když prostě není cesta trénovat v České republice, člověk musí hledat tu cestu někde jinde. Kolikrát se spálí, kolikrát to nevyjde, ale pak to vyjde a stane se to milníkem mé kariéry. Sleduj naše videa na Czech Team TV. Ten příběh začal ve 13 letech, kdy mě vyslali na zkoušku prvně na měsíc do Dánska. Vlastně Dánsko je badmintonová velmoc, kde jsem trénoval v akademii OBK v Odense. A když si představím Odense a Dánsko, tak je to pro mě jediné slovo, to je technika. A myslím si, že z toho čerpám dodnes, že ty základy tam opravdu byly pořádné. Po Dánsku následovalo Španělsko. Když si vzpomenu na to, tak se mi vybaví, kdy jsme běhávali 400 hodně. Takže kondice. Bylo to docela náročné, mi bylo 15 let. Ze Španělska jsem se posunul dále a to byla Varšava, Národní centru v Polsku, pod vedením Jacka Hankievičeva. Tam ty tréninky byly hodně spojeny právě kondice, technika. Takže takový míč máš dohromady, což bylo podle mě skvělé. Tak půl roku jsem tam byl. A dojížděl jsem ještě do Vídně, do Národního centra. Tak jsem měl tu možnost trénovat tam pod dohledem německého trenéra Olivera Pongráce. Pak přišel, jak já říkám, milník mé kariéry, dvouletá stáž v německém národním centru. Byli jsme pod vedením čínského trenéra Xuyen Wanga a tam to bylo, opravdu bylo o ty tvrdý práci. Tvrdá práce, typická asijská tvrdá práce, ale myslím si, že mě to obohatilo strašně moc. S Adamem trénuju, protože nás spojí trošku i rodina, nějaká záležitost, kdy můj táta trénoval s jeho tátou, potom jeho táta trénoval se mnou a Adam mezi tím dorost do věku, kdy se začal dotahovat na mě, když já jsem končil kariéru, takže mi to přišlo přirozený v tom pokračovat, ale nejenom proto, že bych cítil nějaký závazek vůči jeho rodině, ale především proto, že to je jeden z malých hráčů, který jsou ochotný tomu obětovat úplně všechno. Není to jenom čistě jakoby takový pracovní vztah, ale je to hodně kamarádské, jak já říkám. Neustále je mi oporou v tom, když potřebuju s ním probrat věci, co se týče badmintonu, tak se na ně můžu vždy obrátit. Takže Petr patří k nejbližším osobám v mém okolí. Ano, miluji badminton, ale už jsem přišel na to, že život není pouze o tom sportě, že jsou i jiné věci v tom životě, které jsou důležité, takže se snažím nefixovat se jenom na badminton, ale snažím se i tu hlavu zapojovat jinak než myšlenkama na sport neustále. Jsem schopný domluvit se určitě čtyřma jazykama, pěti, když se zadaří. Míček se řekne v těchto různých jazycích. Míček, česky, polsky lotka, anglicky shuttlecock, německy belle a francouzsky, ty vole nevím, to bude la belle, no. Byl bych rád, kdyby se mu podařilo kvalifikovat se na olympijské hry. Vím, jak je to pro něj obrovský sen a cíl. Byl tam jeho tatínek a byl jsem tam já a teď se snažím pomoct, aby se tam taky dostal on. V životě jsem prohrál více jak 250 zápasů na mezinárodní scéně a vždycky jsem se zvedl a šel dál. A myslím si, že to není jenom v tom sportě, ale i v tom osobním životě důležité.